Ne, ale nechom tak, že tam je to jako ty.
prostě mi ten kluk, který nepřijde jako chlap, který nás před chvíli půjdil. Mě teda jo, co zeptej? Jako jak? Vyzvaním, aby teď jsem sledoval. No, jsi mu řekla, prostě jako kam. Kačí mladý, zvědavý, bezprostřední holky, to prostě ptáhy z ryšky na kvěře. No, tak asi nejsem moc bezprostřední. Tak to můžeš předstírat. Co? Čau. No. Slyšel jsem, že jsi nevám zašla tomu žák. Víš mě ještě na ně? Pojď. Nic to taky mě. Vždyť to umíš. Lepší mi se postavit na čas. Mě štve, jak si to upravuje, ale to by to nikdy nedělo. I když, asi vlastně musel, aby jsem si to nevšiml. Ale to jsem. Kdo si myslí, že tenhle týpek? Ne, ne, někdy on se tím vlastně. Co třeba, vy máš? Žák? Žák? Ne, jste do něj zamilovaný? Uvidíte úplně všude. Fajn, tak já se budu přímo jeho, no. Myslím, že to máme. Je výborná. Jistě. To je výborný model. To máme hotový, nebo že jste říkal, že myslíte? Ano, jsme hotoví. Tak jo, fajn. Co to mám být? Já mám se řekl na tu operaci na jednu přesnou panice a tam mě nabízí veškerou taky zem. Proč? Vím, jestli vidíte, jak vypadám. Rozhodli si, že se budu profilovat jako kolněka, kdy se nechávali operovat hezký doktorky. Takže ty jsi teď jako jejich celebrita, jo? Ne, jsem něco víc než obyčejná celebrita, která se tam nechává zničovat vysa. Jsem prostě doktorka, která se tam nechává udělat kosmetický zákrok po skutečném zranění. Po zranění se vykonce na záchraně lidského života. Hezký příběh, ne? A bude v něm i to, že jsem dala přednost zraněnému dítěti před vlastním ošetřením. No tak to je ovšem teda ale paráda. To vlastně zrkadlo se? Ne. A je to. Tak jo, uvidíme se na stále. Díky, nazvat. Jo, to bude, uvidíme se na stále. Ano, protože to potřebuje mít dokumentovaný čet během IPO. Už je to pak podepsaný katalog, jestli nějaký lidi jde. Auto, přidáte si těla jít poslední. Samozřejmě, co potřebuje? Dostal si SMS-ku od Michala. Myslíš tu podmánku, tak ano. No a odpověděl jsi? Ne, já jsem ještě neměl čas, ale musím se na to ptát. Jo, tak to je dobře, protože já jsem řekla, že tě pozvu sama. Chtěla jsem tě poprosit, aby si tam nechodila. Nechceš mě na oslavě očekávání mého vlastního dítě? Není tvoje. Ale není je. Není, tady ten je. To tak vidíš, tak přesně tohle je názorný příklad pro to, aby si tam nechodil. Ty jo, a co si myslíš, že tam budou nějaký vládě? Tak jde, prosím, nechodíš. Myslíš, že bude se nějakou oslavu s tím? Tak jasně, že ne. Ale máš hod empatickýho manžela, ten přesně se bude chvíli. Je to hlavní. Promiň, děti. Tak jsme domluvili, ne? Děkuji. Je, paní Katofinová. A, pane Ružičko, dobrý den. Dobrý. Jste na kontrole. Jo, jo. A dobrý? Dobrý, jo. Ale to víte, že už starý vlk, takže se bojím pomalu. Starý, ale silnej vlk. Bude to rychlý. A silnej, jak si máte? Už vzal peněz, už to práce. A co manžel? Už to vzal ten broj, co moje dítě. Ano, to on je můj. Ale tak to fakt. Já si znáte starý vlk. No jasně. Já se prostě rozhodím, jak mi tam stále. A dobře se vůbec nezáleží na něm. To nezáleží, ale to mě to peníze, to je všechno ještě prvnice. Jo, tak to máte pravdu. Je to pěkný IC. No, ale to si dělali tak hlavu. Udělá všechno v sobě v stylách a snad dopadne, ne? Dopadne to dobře. Uvidíte. Snad. Já si o to postarám. Nebojíte se. Ne, to já jsem si to poříkal, jako... Ne, to na mě. Už jim vám to. A nic nedůžíte, pane Ružiček. Ale ano, konkrétně vám, když bez tyhle péči. Děkuji. Já mám práce. Ale moc děkuji. Mějte se, počkej se, děkuji se nás tvé. Musíme to být, ale to být trošku slabší.
Ja mam do nas ostatnia się przesunąć.